Ilonice! Ilonice! Budeš vyhazovat, ošklivče? A zrovna z týhle hospody? Víš ty pingle, že já tady býval pánem? Tady bys neotravoval a šel domů. Poklas to. Boj se, pingle. Musíš mě tam... Hojzo! Podej mi ten klobouk. Jsi udělal schválně, ty roštáku! No. Nebude tak zlé. Důležité. To třeba, abychom tento úspěch naší prací upevnili a získané... Dobrý den. ...a získané prvenství naší škole udrželi. Povzbuzení tímto úspěchem dáme se do nové práce pro mírový rozkvět naší drahé vlasti. Konec hlášení. Nemýlím-li se kolega? Pelikán. Pohanka, těší mě. Podložte si, soudruhu. Tady. Dovolíte? Děkuji. No a posaďte se. Tak. A jako doma? Kouříte? Děkuji. No, promiňte, prosím, že je to takové. Ano. To jsou formality. Jsem rád, že vás tady mám. Váš předchůdce, soudruh Bajtek, před Vánocemi onemocněl. To víte, starý pán, zdravý na penzi. Do školy se už asi nevrátí. Představoval jsem si vás mladšího. Starším učitelům se nechce dobrovolně z města. Zvlášť jsem k nám do pohraničí. Měl jsem proto své důvody. Samozřejmě, nechci vyzvídat, to je vaše věc. Udělám všecko, abyste se u nás cítil dobře. Střído budete spokojen. Patří k nejlepším na škole. Děkujeme.
Kotačka přijde pozdě a ještě mi tu zaneřádí půl budovy. Zas ten kotačka. Žiďo! Řediteli třída páta a připravena k hodně českého jazyka. Přítomných 39 žáků. Chybí Kropáčková a Janda. Děkuji. A co ty poty na chodbě? Hned to uklid. Prosím. Posaďte se. Chlapci a děvčata, představuji vám vašeho nového třídního učitele, soudruha Pelikána. Vážený soudru učiteli, vítám vás na půdě naší vzorné školy. Vítám vás v naší třídě, která vždy měla dobré jméno naší školy na paměti a která se vždy přičiňovala, aby se ctí splnila svěřené nám úkoly. Při této příležitosti vám slibuji, vážený soudru učiteli, jménem pionýrské organizace, jménem celé naší třídy, že nepolevíme ve své... Vybuduje a vybuduje. To stačí. Děkuji vám za pěkné přivítání. Věřím, žáci, že pod vedením soudruha Pelikána budete i nadále dělat čest dobrému jménu naší školy. Naschledanou. Naschledanou. Kotačka přijde o přestávce do ředitelny. Posaďte se tím. Jak pak ty se jmenuješ? Blaženka Pedrnová. A jak ty se jmenuješ? Luisa Kotačka. Alois Kotačka. Tobě se nelíbilo, co kamarád říkal? To není můj kamarád. Co pak proti sobě máte? Prosím! Prosím, on je reakcionář. Reakcionář? A proč? Prosím, on nechce do pionýra. Nekecej. My ho tam nechcem. Jeho tatínek je reakcionář. A co je to vlastně reakcionář? No, třeba ty. Jak se jmenuješ? Václav Janouch. Co je to reakcionář? Reakcionář? Reakcionář je, když... Nevíš? Tak proč užíváš slov, kterým nerozumíš? Děti, reakcionář je zpátečník.
zpátečník. Pamatujte si. Janouchu, napiš na tabuli slovo zpátečník. Zpátečník. Je to správně? Děti, ticho! Napsal to slovo Janouk dobře? No? Prosím, zvonila. Blaženko, slyšel jsem. No, Janouchu. Když to víš, proč se nepřihlásíš? Samé jedničky. Janouku, posaď se. Příští hodinu si zkusíme diktát. Měl prý proto své důvody. Důvody mohou být všelijaké. Dovolíte, já jsem nebo. Dovolíte? Děkuji. Viděla jsi ho? No nevypadáš špatně, vy? No. Dobrý den. Nový kolega. Vítám vás. Já jsem Burián, stařešina sboru Pelikán. To je kolega Matoušek, zástupce ředitele. A tady je náš Benjamínek. Novotná. Pelikán. To je kolegyně Pavlíčková. Soukupová. Krejčí. Zálešák. Vidím, že už jste se seznámili. Prosím, tady bude vaše místo. Odpusťte. Soudruhu Matoušku na okamžik. A co rodina? Nebude jí po vás smutno? Děti nemáme. Žena je zaměstnaná. Ano, tombolu, tombolu. Ještě se s vámi o podrobnostech domluvím. To musí být výborná třída. Kolega Bajtek byl na jedničky štědrý. Už? Ředitelovat Karlík, myslím Pohanku, abyste rozuměl. Rád se předtím tady učiteloval, ale to víte, známosti. Tak, už jsme tady, pane učiteli.
6 letech, nikdo to nechtěl osídlit, tak to nechali pro učitele. Tak prosím, pane učiteli. To víte, dlouho tu nikdo nebydlel, trochu to... No, nadspal jsem vám to, milej zlatej. Můžete spát jako v nebi. Zatopím trochu a hned tu bude líp. Děkuji. Vím, že se s tím trápíte. Ano. Nechcete jít zatím na trochu čaje? Odložte si a posaďte se. A usaďte si. Děkuji. Prosím tě, Andulko. Pojď dál, Karle. Máme tady hosta. Dobrý večer. Dobrý večer. Jdu náhodou kolem, tak jsme se tu sešli. Myslím, že půjdu. Děkuji za pozvání. Nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měl jste ještě posedět.
Tak, děti. Proč pláčeš? Co myslíš? Zasloužila jsi lepší známku? Opravíme diktát. Pište. Oprava. Řekni to nahlas. Co spolu máte? Prosím, nic. Tak nám to poví, Janouch. No? Prosím, nic. Prosím, Janouch říkal, že... Já ne. To Bláha říká, že neumíte diktovat. To není pravda, prosím. Já jen, že soudruh Bajtek diktoval jinak. Ukaž nám, jak. No? Žací stroje na hra dělí kosy sekáčů. Dál. Runcvíkův lev v našem státním znaku je symbolem české hrabrosti. To stačí, Bláho. Sedni si. Tak tedy diktoval pan učitel Bajtek. Ten byl na nás hodný. Tak. Hodný. No, jen se nezabíte. Lítáte jako splašený. Co pak je to? Dávej pozor. Dobrý pojedne, dobrý pane pozor. Učitel. Tak co? Na ovídek, na ovídek. Nejlíp vařej tamhle u jelena. Kdo je to? Vy ho neznáte, to je přece starý pán, pan učitel Bajtek, to byl hodný člověk. Já vím. Naschledanou. Dobrý den. Povolili nervy, viď? Pošli. Spíš tam nebo co? 24 na 3 hodiny. Jo, Františku, to se musí umět pustit z ruky. No, tak nám to ukáž. Ale kolego, vítám vás. Pojďte mezi nás. Ale to je hezké, že jste si vybral právě tuhle našeho spůlku. Dobrý večer. Přátelé, to je kolega Pelikán z Brna, posílám našeho sboru. Dobrovolený. Pelikán. Ve Brna. To je Fischer. Fischer. Dobrý večer. A co kužírečky? Zapojíte se? A? Promiňte. Nešpačilujte se tou dráhou! Lojzíku, pojď se mnou. Nějakej patron. Kdo nám teď bude stavět? Ale klid, přátelé, klid. Ano. Tak to mám stavět já? To se zařídí. Odpusťte, ale tohle není prostředí, chlapce. No, ale tak... Přátelé, kolega má pravdu.
Lojzíku. Pušte tam! Kam pak, vaš hostel? Kdo bude za tebe stavět? Máš? To dítě půjde domů. A pan důležitý. Dítě. To myslíte toho klacka? Dítě. Co vy se vůbec do toho pletete? Jsem jeho učitel. Učitel, neučitel, tady je větší autorita. To je tvůj otec? Ne. Ušuj a marš stavět! Bude to? Pojď a jeď v ostudu! Pane kolego, pane kolego, dovolíte? Prosím. Jen se posaďte. Nic si z toho nedělejte. Bylo to od vás hezké, že jste se toho chlapce zastal. Zbytečně si však děláte nepříjemnosti. Prosím vás, co je to za chlapce, ten Kotačka? Smutný případ. Matka žije s takovým... Chlapec je zatvrzelý. Těžko s ním něco spravíte. Chcete-li si dát poradit od starého člověka, pane kolego? Nepleťte se tu raději do ničeho. Dělejte jen to, co se od vás žádá. A co se ode mě žádá? To máte tak. Děti jsou pošetilé. A rodiče nejsou o mnoho lepší. Chtějí od vás pěkné známky. Dejte jim je. Ale vždyť vy nemáte pravdu. Chtějí po nás, abychom vychovávali vzdělané a poctivé lidi. Kdo to po nás chce? Znám ředitele. A rychle jsem pochopil, co chtěl po nás, učitelích. Hlášení. Rozumíte? Hlášení. Pěkná čísla pro své výkazy. Tak jsem je dával a měl jsem pokoj. Rozumíte, kolego? Pokoj. Rozumím. Vy jste měl pokoj. Děti jste pokazili. Sotva se začali rozlížet po světě. Postavil jste jim vy, učitel, před oči příklad nepoctivosti. Nepoctivosti? To mi říkáte vy, kterému jsem v dobrém úmyslu... Odpusťte, pane učiteli. Nechtěl jsem vás urazit. Co vy jste to za člověka? Jes ještě trochu, jes. Už mám dost. Kam pak jdeš? Musím na doučovací kroužek. Doučovací kroužek? Co to zase je? Nevím. To bude asi kvůli tomu diktátu. Kvůli jakému diktátu? Ale nic. No diktát jsme měli. Ukaž mi sešit. No. No tak bude to. Čtverka? To ten nový. Zasedl si na mě. Neplač, Vašičko. Na žádný kroužek nepůjdeš. A s učitelem si to vyřídím sama. Já mu povím.
Symbol chrabrosti. Ty jsi tu sama. Prosím, ano. Nikdo nepřišel. Nepřišel. Proč ty jsi přišla? Maminka poručila. Věru, škodí domů. Věruško. Jsi hodná. Naschledanou. Jsem to dostal. No, kvůli vám. Dělá mě soudružka Janouchová, měl jste ji slyšet. Kde pát? Takhle doučovací kroužek dohromady nedáte. Začal jste trochu z hurta a tady máte výsledek. Nezapomínejte, že jsou to venkovské děti. Mají tuší skořápku, jsou prostší. Samozřejmě na druhé straně zase rvavější a houževnatější. Konečně uvidíte sám zítra. Zítra? Zítra přece hraje vaše třída s pátou B. Nepozvali vás? Nepozvali. Kluci, proč nejdete dovnitř? Dobrý den, je to podnik pionýrů. Prosím, oni ho nechtějí vzít. To není pravda. Já o to nestojím. Ale přesto bys mohl dovnitř. Mě to nezajímá. Kluci, den. Promiňte, rád bych s vámi mluvil. Prosím. To všechno nemohou být důvody k tomu, aby ten chlape stal za plotem a nemohl mezi své spolužáky. Co tady spolu máte? Tak si představ, že soudruh Pelikán nechce pochopit, že nemohu vzít kotačku do pionýra. Vždyť je to vyhlášený darebák. Prospěch má mizerný. A ta rodina. Vždyť by mě pokazil ostatní děti. Už jsem vám přece říkal, že ztracený to... případ, pamatuju se. Podle vás je pionýr jenom pro chlapečky z dobrých rodin a pro kotačky je polepšovna nebo rovnou kriminál.
Rozumíš mi? Ten člověk si nedá pokoj. Někde se ho asi potřebovali zbavit, tak nám ho dali z trestu. Co chceš? Prosím, on mě podrazil. Dobré jítro. No tak. No tak přestaň. Musím se vám omluvit. Za ten včerejšek, víte? Věděla jsem, že svůj názor odvoláte. Tak jsem to nemyslel. Prosím vás, pochopte, že děti nesmíme trestat za chyby dospělých. No vidíte, už zase křičím. A mně se to právě líbí, že se umíte tak rozpálit. A slyšel jsem, jak ředitel povídal, že je tady z trestu. No z trestu. A naše máma povídala, hele, jen se zase nevytáhnu před kama, jo? Nahoru, když bude táta chodit, tak ho dá přeložit třeba do Trantárie. Kluci, já mám nápad! Za ten diktát mu dneska schválně nebudem odpovídat. Ale nekomanduj pořád. Co když zrovna já budu proti? Ty, slyšeli jste, z kotačky se stává šplhou. Yeah! Tady třída pátá připravená. Děkuju. Dobrý den, děti. Posaďte se. Boši. Sedni si. Magro. Dnes si zopakujeme. Kdo pak to uklidí? Prosím, školník. Luboši, skoč pro soudruha školníka, že si Bláha přeje, aby pod ní přišel zavést. Prosím, to ne. Počkej, Robin si to rozmyslí. Posledně jsme probírali úsečku a přím. Kdo by chtěl narýsovat přím? No tak. Děti. Třeba ty, Bláho. Běž k tabuli. Narýsuj přímku. A teď ještě úsečku. To je úsečka. Řekni mi, jaký je rozdíl mezi přímkou a úsečkou. Nevíš?
přines mi svou žákovskou knížku. Tak? Kdo z vás mi to poví? Přečti nám to nahlas, jistě to bude zajímat všechny. Ukaž. Čti. Neodpovídej, víš, co jsme si slíbili? To jsi napsal ty, Janouchu. Ne. Myslíte, děti, že si lepší známky vyvzdorujete? Čtrnáct dní vás učím, snahu jsem u vás neviděl. Čekáte snad, že vám budu dávat jedničky zadarmo? Jaký je rozdíl mezi přímkou a úsečkou? Sedni si, máš pětku. 20 pro třídy propadá. 20%. Jak vás vůbec mohlo napadnout přijít mi s něčím podobným na konferenci? To je neslýchané. Prosím, tady slyšíte stanovisko sboru. No, soudruh Krejčí. Mohl by nám soudruh Matoušek vysvětlit, co považuje za neslýchané? Nelíbí se mu snad způsob, jakým tady soudruhu Pelikánovi zasahujeme do klasifikace jeho třídy? Prosím, aby se schoval vážně. Na žerty není právě vhodná chvíle. 20%. Nejde tu přece o procenta. Prospěch bohužel odpovídá vědomostem mých žáků. Nevěřím! Můžete si děti přeskoušet. A co pověst naší školy? Proč nediskutujete? Tak kdo se hlásí o slovo? Co pak jsme na schůzi? Snad by měl kolega Pelikán ještě uvážit. Uvažoval jsem dlouho. Děti si zvykly dostávat pěkné známky zadarmo. Měl jsem v tom snad pokračovat. Varuji vás. Rodiče jsou rozhorčeni. Soudí, že nepostavili novou školu na to, aby jim děti z ní nosili domů pětky. Pro dnešek skončíme. Budeme pokračovat zítra. V zásadě máte pravdu, příteli, ale tak daleko jste přece neměl zacházet. A zbytečně si děláte nepříjemnost. Mohl byste ještě na chvilku ke mně? Naschledanou. Děkuji, nebudu kouřit. Pochopte mě, kolego. My jsme si tu ve sboru vždycky tak dobře rozuměli. Záleží mi na pověsti školy. To přece není nic špatného. Ale teď mi jde o jinou věc. Snad mi aspoň v tom vyhovíte. O Janoucha jde. Dáváte mu z češtiny dostatečnou. Právem. A víte, že jeho otec jako předseda okresu nám hodně pomáhá? Známkují syna, ne otce. A jak mi vysvětlíte, že ten chlapec ve čtvrtletí měl málem výbornou? Patrně proto, že se můj předchůdce bál takových rozhovorů, jaký dnes postihl mne. Tak vy mi nechcete vyhovět ani v takové maličkosti, co? To není maličkost, to je zásadní věc. Vy totiž čekáte, že vám uhnu. Jako jste si to navykl vy. Abyste se zalíbil, abyste byl úspěšný. Tak. Děkuji vám za upřímnost. Chaloupka.
Janouch. Kalábová. Kotačka. Tak, milé děti, můžete jít. Pak je vám? Trochu vám závidím. Děti nemáme trestat za chyby dospělých. Jak jste to řekla? Vy sám jste to řekl. Výměna zkušeností? Doufám, že tě kolega Pelikán nezískal pro své pedagogické metody. Přátelé, nezapomeňte, dnes večer na plese. Přátelsky vám radím, abyste na dnešní ples nechodil. To víte, u nás jsou lidé horkokrevní, soudí, že si nepostavili novou školu na tým. A děti nosili domů špatné známky, to už jsem slyšel, jenom by mě zajímalo, co o tom soudíte vy. Souhlasím s ním. Uvažují-li takto pošetilé rodiče, je to zlé. Opakuje-li to po nich ředitel školy, je to tragédie. Nazdar, nazdar. Nebude dlouho nosit hřebínek nahoře. Proč se zlobíš? Vždyť on má vlastně pravdu. A já snad nemám pravdu. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Nekřič tak. Dobrý den. Místo, abys byla při mně. Ale já tuším, co zatím vězí. Slečna bydlí s pánem pod jednou střechou. Andulko.
A milost pána. Já můžu pozdravit? Pojď tam. No? Co vysvědčení? No tak se pochlub, študente. Vám do toho nic není. Co zase je? Prosím tě, neotloukej toho chlapce pořád. Mám se poslouchat já jeho? Nechce ukázat vysvědčení. Nech ho prosím tě na pokoji. A prosím, prosím. Tady nemusím bejt. Joško. Dej mi pokoj. Já jsem to tak zle nemyslela. Netrap mě, prosím tě. Dej sem to vysvědčení. Tři pětky. To říkám, že z toho grázla nikdy nic pořádného nebude. Ahoj, mami. Nazdar, Vašíku. Mamičko, to je nádhera. Líbí se ti? No a teď se pochlub si svědčením. No, Vašíku. To ten nový. Ctí se nám, že ho sem dali z trestu. Z trestu říkáš? A jak to víš? Říďa to povídal. No nic, nic. To nic. Já si to s ním vyřídím sama. Tatínkovi o té čtverce ani muk. Víte, jak mi bylo? Poprvé za 5 let donese tu domů čtverku. Vždycky měl samé jedničky. Věřte, soudružko, dělal jsem, co bylo v mých silách. Ale děte. Vy takový schopný člověk, že byste si nedovedl s tím kantůrkem poradit? Všechno má svůj čas. Halo, pojď dál, pojď dál. Okamžik, prosím. No, konečně, vítám tě, pojď dál. Už jsem si myslel, že ani nepřijdeš. Dobrý večer, kolego. Pojď, pojď dál. Dobrý večer. Dobrý večer. No tak máme celou učitelskou rodinku pohromadě. Pojď. Dobrý večer, pane. No, tak ho máme tady. Pozdrav tě, učiteli. Napíj se. No přeci nás neurazíš. Přátelé. Na zdraví. Jen se nestěď. Dneska na to máme. No. Tvou zásluhou. Náš kluk dones výplatu. Jednu pětku a tři čtyřky. No řekni, kolik dostal tvůj kluk. Dvě pětky a čtyřku. Ne na dílka. Nech toho. Počkej! Učitelský si to zaslouží. Komu čest, tomu čest.
Divím se vám, soudru nebo pane, nebo nevím, co jste, že máte vůbec odvahu přijít na mne zna oči. Ale vás se s ním. A co? Ale čel na pije, se. Já se s ním zrovna dnes chci pěkně popovídat. To až na jindy. Hodně, hodně dávat, tak ať si to všechno vypije. Napíj se. My taky budeme dávat dnes, hezky. My budeme dávat taky. Prosím nás, přátelé, to není pěkné. Ale starý pan, to byl učitel. Děti ho měli rádi. A my taky. Pojď to zabít. Já vím, co dělám. Koukej, já si to jdu zabít. A já si na něj postavím. Smím prosit? Sedněte. Kdo to kreslil? Nevěděl jsem, že máme ve třídě tak dobrého kreslíře. Škoda, že se nepřihlásil. Prosím. No, Janouchu? Prosím, to já. Ty? Ano. A umíš ještě nějaké jiné ptáky? Ano. Třeba tučňáka. Umíš? Toho jsem ještě nikdy neviděl. Hmm. Tučňák vás ještě neučil, že? A kde vlastně žije? Prosím, prosím, mezi krama. Ví někdo, čím se živí? Jeruško. Chytá ryby. Správně. Představte si, děti, že tučňák musí pro sebe a svou rodinu nalovit až 5 kilogramů ryb za den. Co myslíte, kolik rybek to je, když jedna váží 25 dekagramů? Kdo se hlásil první? Jirko. A ty? To je moc, to by tučňák pukl. Počkejte, děti. Krmení tučňáka si probereme odpoledne,
na doučovacím kroužku. Co pak, ty odpoledne spíš? A teď začneme naši hodinu. Otevřte si čítanky, strana 63. To je otrava. Tenko je tak pěkně a my tady musíme dřepět. Tak co sem lezeš? Proč ty? Jo, nepřijdu a nechám mě zase puknout. Dobrý den, děti. Pojďte ke mně. No všichni, všichni. Ty taky, pojď. Tak. A teď se dáme do práce. Řeknu vám úkol. Ale nejdříve se rozdělíme ve dvě skupiny. První povede třeba Kalábová. A druhou... Já. Tady Bláha. A teď pozor, pozor. Společný cíl Hláska. První skupina vyrazí silnicí, druhá polní cestou kolem tratě. Podle plánku, který odevzdám vedoucím, najdete skrýše a vyřešíte úkoly, které... Lojzíku, dnes odpoledne jsem na tebe čekal a mrzí mě, že jsi nepřišel. Se nikam necpu, teď mě stejně nic nebude. Jak můžeš něco takového říct? Ten to říká, co u nás bydlí. Lojzíku. To je tvoje maminka. Dobrý den, já jsem přišel. Proč Lojzík nepřišel dnes? Lojzíku, proč pak jsi nebyl na tom kroužku? Nechtěl mě pustit. To je trápení. Vím, paní Kotačková. Rád bych si s vámi o tom povykládal. Máš pelikány s nima. Nekecej.
Ale vy nejezdíte často domů, že? A co vaše žena, není po vás smutno? Obávám se, že není. Odpuste, nechtěla jsem. Nemusíte se omlouvat. Takové věci se stávají. My si v poslední době trošku nerozumíme, víte? Ukaž, co to máš. No tak. Kde jsi to vzal? Našel. Prosím, on mě byl. Neměl jsi špehová. Lojzíku, pojď se mnou. Pojďte, děti. Co se stalo? Kdo ti to udělal? Otačka. Měl revolver. Podívej se. Takhle ti zřídili dítě. Tak ho umí. Tebe to nezajímá. A co mám dělat? Nevím, co dřív. Na rodinu ty nemáš nikdy čas. Tobě je to jedno, že ten darebák Kotačka vytáhne na syna revolver. Revolver? No jen to hezky tatínkovi řekni. Ano, nejdřív mě zbyla, potom na mě mířil revolverem. Ty jsi mu neudělal nic? Je to tobě jedno. Já to tak nenechám. Nedáme líbit. Spolehněte se, celou věc důkladně prošetří. Zvoláme schůzku rodičku. To jste řekla správně. No, v tom vám nemohu bránit. Jen se nesmíme ukvapit. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tady to vidíte, soudruhu. Ten člověk nemá kouska studu, chudák jeho žena. Já jsem neviděla nikdy. To
Promiňte, musím už do školy. Abych nezapomněla. Můj muž vás prosí, kdybyste k němu na chvíli zaskočil. Děkuji. Ještě dnes odpoledne za ním zajdu. Tu věc s revolverem jsem dosud neměl čas prošetřit. Ale mám důkazy o tom, že učitel Pelikán Kotačkovi nadržuje. Vím, že nutil soudružku Novotnou, aby Kotačku vzala do Pioníra. Soudru, předsedo. Promiň. Ještě to máte navštěv. Děkuji. A jaké řešení navrhuješ? Radil bych vzít si tu věc s revolverem za záminku a zavést proti Pelikánovi disciplinární řízení. Záminku? Na co potřebuješ záminku? Co o něm víme? A proč nám ho sem vůbec přeložili? To není jen tak samo sebou, že si zasedl právě na děti funkcionářů. Že by se našel člověk, který se mstí na dětech? No ovšem. Jako třeba tvůj Vašík. Takový nadaný chlapec a on ho nechal v poletí málem propadnout. Propadnout? Proč přede mnou zatajuješ Klacovo vysvědčení? Jak ho to vychováváš? Já? A jak ty ho vychováváš? No víš přece, co já mám starostí. Celý okres. Pochop to konečně. Celý okres, pochop to, to slyším pořád. A ty? Ty mě chápat nemusíš. Co já z toho mám, že jsem žena předsedy okresu? Jednou za čas se ukážeš doma a potom křičíš a vyčítáš. Dobrý den. Jsem Pelikán. Slyšel jsem o vás. Něco ode mne potřebujete? Nic nepotřebuji. Chtěl bych s vámi mluvit o Vašíkovi. Prosím, pojďte dál. Prosím. Sedni si pořádně. To, že udělal vaší. Všechno, co jsem v životě měl, jsem si musel tvrdě zasloužit. A můj synek... Já tomu nerozumím. Není to tak složité. Sám jste to teď řekl. Vy jste si musel v životě všechno tvrdě zasloužit. A váš chlapec to dostává zadarmo. Pěkné známky, pochvaly, nové kolo. Vy sám máte největší vinu na tom, co Vašík udělal. Tak, nezlobte se, rád bych se vás na něco zeptal. Proč vás přeložili k nám do Milonic? Přeložili? Šel jsem dobrovolně. Z rodinných důvodů. Jak bych vám to vysvětlil? V manželství nám to trochu neklapalo. Tak jsme si řekli, že by nám oběma prospělo. Kdybychom byli na nějaký čas od sebe. Nezlobte se, že jsem se tak ptal. Nic se nestalo. Prosím. Abych nezapomněl. Tak to je ta hrozná zbraň.
Děkuju vám. Vašiku. Běž. Vašku, Vašiku, Vašiku, počkej! Dále. Musím vás varovat. Ředitel byl u Janoucha. Něco se proti vám chystá. Nechci, abyste měl kvůli mě nějaké nepříjemnosti. Ale co to povídáte? Když já se vás tak bojím. Nazdar, Zdenko. Kde se tu bereš? To je má žena. Kolegyně Novotná. Pelikánová, těší mě. Promiňte, nebudu rušit. To byla ona? Nerozumím, co myslíš. Čti. Tomu říkáš? Co ti mám na takovou sprostou hloupost říct? Anonymní dopis. Říkáš to přesvědčivě. To si přihrad jenom proto?
nespíš. Však on ti s kolem nic neudělá. Čumíš? Kam vzdal Lojzíkovo kolo? Co pořád chceš? Váš kafe a mlč! Nebudu mlčet. Ty jsi ho propil, viď lumpe. Co jsi to řekla? Prosím vás, pojďte onem. Věj mi maminku. Zůstaň tady, Lojzíku. Lojzíku. Rodiče žádají, abyste byl z Milonic odvolán. Musíte sám uznat, že vaše situace je neudržitelná. Já vím dobře, kdo má zájem na tom, aby pomluvami, anonymními dopisy... Rodiče zvolávají na dnešní večer schůzi. Tam budete mít příležitost všechna obvinění vyvrátit. Buďte bez starosti, já se dovedu obhájit. Doufám. A co soudružka Novotná? No nechápu, proč do toho zatahujete kolegyni Novotnou. No. Podívejte se. Stačí, když večer oznámím rodičům, že jste požádal o přeložení. Ušetříte sebe a kolegyni zbytečných nepříjemností. Vy se mě chcete zbavit. Není to jenom moje záležitost. Jsou tady rodiče, okres. Sám předseda Janouch sdílí mé stanovisko. Janouch? Tak dobrá. Ať je tedy po vašem. Učiteli, bez mlčucha. Tak hodně štěstí. Lojzíku, já už tě učit nebudu. A proč? Vracím se zpátky do Brna. My vás nepustíme.
My dva to nezměníme, Lojzíku. Na mou duši vyhlá svou vlastní ženu kvůli té učitelce. Ráno přijela, večer musela mít. To je strašný, co tak se díte, ten tak co je? Nás už někoho drbete, ale, co? Učitele Pelikána, kdyby si to raději nechali. No tak to nezačíná. Já mu řeknu. Jsou druhou řediteli. Už by to mohlo začít, ne? Hned, hned. Počkáme ještě na soudruha Janoucha. Tak já myslím, že tu věc by si měl se čest práci, soudruhu předsedo, vítám tě. Pokud, že jsem se zdržel, to již schůze. No nic. Čest práci. Tak co, jak to u vás chodí, je to v pořádku? No, děkuji. Potom. Tak, začneme, prosím. Soudružky a soudruzi, zahajují schůzi rodičovského sdružení 5A. Prosím, soudruh Janoch. Neměli bychom počkat na soudruha Pelikána? Myslím, že soudruh Pelikán nepřijde. Uznal totiž svoje chyby a právě dnes mě sám požádal o přeložení. Klid, přátelé, klid! Tím se stává dnešní schůze do jisté míry bezpředmětná. To by tak scházel! Blažence dal 5 z počtu a ještě mi prosím napsal. Paní Bedrnová, vaše Blaženka neumí dělení velkých čísel. Tak jsem mu odepsala. Naše Blaženka počítat umí a vám to spočítá muž, jen co se vrátí ze školy. A co ta věc s tou učitelkou? Jaká věc s učitelkou? Říká se totiž, že soudruh Pelikán. Chodí s učitelkou, jen to řekněte. No, to sem nepatří. Odkud to víte? No, no říká se to. Říká se to. Poslyšte, přátelé. Vadila by vám ta učitelka, kdyby soudruh Pelikán dával samé jedničky. Nehledáme si záminku. Nehledáme si opravdu jen záminku. Dovol soudruhu předseda, abych ti vysvětlil. Samozřejmě, že dovolím. Budeš nám toho muset hodně vysvětlit. Jindro.
Nesmíte odjet. Řeknu, že jste přiznal svoji porážku. Nemusí být jenom vítězové a poražení. Mohou být i ranění. Ale já tady zůstanu sama. Učitel není nikdy sám. Co je vám? Co pak to nevíte? Nikoho už nebudu mít tak ráda. Andulko. Prosím vás, nic neříkejte a běžte už. Prosím vás, běžte. Hledáte viníka, otcové? Hledáte viníka. Kdo z něho udělal úspěšného ředitele? Kdo ho dával ostatním za příklad? Kdo ho učil hledat smysl v papírech, hlášeních, čísličkách a procentech? Vy jste to chtěli po něm a on zase po nás. Ale kolega Pelikán šel poctivě za svou věcí. Neuhýbal. A vy? Vlastně my. My všichni jsme mu strpčovali život, kde jsme je mohli. A nakonec jsme ho vyhnali. Máte pravdu. Ale to všechno můžeme ještě dnes napravit. Kolega Pelikán odjel z Milonic. Zklamal mě. Myslel jsem, že vydrží. Zklamal? Jací my jsme to lidé. Bijeme člověka po hlavě a když nevydrží, divíme se. Byla měkká ta hlava.